Vážení, dobrý den. Dneska jsem si pro vás připravil výklad k úloze číslo 7, ke spojení pomocí válcové díry v náboji a k přenosu kroutícího momentu dochází pomocí těsného pera. Takže pokud bychom se zaměřili na to, jak má vypadat to dané spojení, někteří z vás to budou mít to spojení u klínové řemenice, jiní z vás ho budou mít u ozdobené řemenice. No, takže můžete mít opravdu více variant. Tak, co se týká toho samotného spojení, já naznačím tady nejdříve pouze řídelovou část, kterou můžeme zjednodušeně naznačit tímto způsobem. Řekl jsem, že tam má být spojení pomocí těsného pera, takže bych měl asi naznačit těsné pero. A nebudu tady úplně řešit, jakým způsobem je ukončený ten příslušný řídel. Můžeme tady naznačit částečný řez. Většinou zde bývá zápich, z druhé strany taky zápich. Nebudu ukončovat řídel nějak, stačí jenom takhle zjednodušeně. Víte, že v tom zadání máte tady naznačit ložisko. Upozorňuji, z SK1 ložisko se šrafuje stejným směrem, obě dvě plochy, a máte vymyslet nějaký způsob, jak ho tady axiálně zajistit. Mně napadají dvě varianty. Buď tady použijete pojistný kroužek, podobně jako jste to viděli u úlohy číslo 7, u toho dvojkola, anebo můžete použít vymezovací neboli distanční trubku. Takže ten kroužek asi kreslit nemusím. Distanční trubka by znamenalo, že byste tady v podstatě naznačili, že je zde přiražená nějaká takováhle trubka. A samozřejmě ji musíte označit potom klasicky pozicí s příslušným popisem. Tak, co se týká toho samotného spojení, tak asi vás napadne, náboj se vám musí dorazit zde. Tady máte klasicky drážku pro pero a u toho samotného spojení většinou děláte nějaké skosení. Takže to skosení pak vidíte i tady na té protější straně. Nějakým takovýmhle způsobem bychom to mohli šrafovat. Z výkladu byste měli vědět, že zde má být vůle. Jo, tak na tu rozhodně nezapomínat. A tady, případně tady víte, že se nejčastěji používají nějaké zápichy F-kové nebo G-čkové. Způsob označení, způsob zobrazení jste se učili. To, že máte ukazovat, že jo, šipkou a tak dále. Tak, takže k přenosu kroutícího momentu dochází tady pomocí toho těsného pera. Když budete tohle spojení dělat, tak rozhodně na těch vašich úlohách budete zobrazovat i tady, trošku mi to ujelo, i tady vlastně ten řez tím příslušným perem v daném místě, takže nezapomínejte, že by tady měl být někde označen ten řez nahoře i dole. Víte, že když máte jeden řez, není nutné třeba ho popisovat, takže ho můžete mít i bez popisu. Nezapomínejte, že
pero se musí šrafovat. Častá chyba, že když tady šrafujete ten druhý pohled, tak nezapomínejte, že šrafy musí být totožné. Jo, stejně tak potom, když tady budu šrafovat třeba ten náboj, tak zase ty šrafy musí být totožné. Nesmíte mít různé šrafy. Co se týká toho různého kótování, tak nezapomínat, že rozhodně tady zase budete kótovat podobně jako v předchozím případě ty drážky. Kreslili jsme si to už u ozbeného dvojkala, takže tam použijete i toleranci geometrickou souměrnosti. Ta značka vypadá tímhle způsobem. Základny volíte v podstatě stejným způsobem. Předpokládám, že zde opět budete mít použito uložení. Takže na jednom případě třeba dáte H7, u druhého dáte JS6. Tím pádem pro každý z těchto prvků budete mít samostatnou základnu. A tedy tady u každého prvku použijete jednu nebo druhou základnu. Tak, když jsem u těch tolerancí, tak rozhodně bych tady ještě zapisoval, já to protáhnu tady dolů, na opěrnou ložiskovou plochu budete předepisovat celkové házení. Zjednodušeně tady můžeme klidně ho použít k základně B. U montážní jednotky to bude vysvětleno trošku podrobněji. A tady na tu válcovou plochu použijeme taky celkové házení a použijeme tam také základnu E. Co se týká těch hodnot, tak bych doporučoval se podívat do katalogu ložisek, katalogu SKF najdete, případně si tam ty hodnoty, když tak můžete doplnit následně po výkladu geometrických tolerancí. Stejně tak zde by měla být kótovaná tolerance na ten řídel. Jo, zase byste to našli v katalogu SKF. Nezapomenout kótovat polohu a délku těsného pera. Tady máte i nějaké úchylky do plusu, takže abyste to tam správně zapsali. Takže tímhle způsobem by se mělo skládat to samotné spojení. A pak víte, že zde máte provést nějaké axiální zajištění. Jestli mi to ještě bude psát. Musíme se vrátit, skočit zpátky do obrázku. To je zde nějaký způsob axiálního zajištění. Tak ještě momentík. Máte tam variantu A až D, kde v tom zadání máte vždycky specifikováno, kterou z těch variant máte použít. Jo, v tomto případě se jedná o axiální zajištění bez možnosti pohybu tohoto náboje. Takže tady není možné, aby se ten náboj ve výsledku pohyboval. Jo, takže můžeme říct, že to je bez vůle, uložení, ukončení. No, ale samozřejmě zase tady musí být vůle, to znáte z toho výkladu, abyste zajistili, že ten náboj vám dosedne v kontaktní ploše. Tak, já se k tomu axiálnímu zajištění v podstatě tady hned dostanu. Vy v tom zadání máte 4 varianty. Měli byste je všechny umět. Z
Vzpomeňte si, v SK1 jsme vám řekli, že u zkoušky budete skicovat šroubový spoj. Tak, nyní vám říkám, že u zkoušky z SK2 budete skicovat spojení náboje s řídelem. Takže zase vám slovně řekneme, třeba naskicujte spojení ozubeného kola s řídelem pomocí pera, s axiálním zajištěním, například jednu z těchto variant, případně jinou variantu, co najdete v prezentaci. No, takže tady máte první variantu, korunová matice, podložka, závlačka. To, pokud se nepletu, tak tenhle způsob zajištění už byste měli znát z SK1. Měli jste šroubové spoje. Upozorním, toto je náboj. Tady máte řídel. Následně červeně je tady naznačená podložka. Tady máte matice a závlačka. Tady upozorním, stále se jedná o řídel. Jo, takže ten řídel tady pomocí drážky za závitem přechází na závitový konec. Jo, tím, že použijete drážku za závitem, tak můžete použít menší průměr závitu, než je tady průměr té válcové díry. Pokud byste chtěli použít stejné průměry, tak to můžete udělat tak, jak je to naznačeno tady napravo, že máte ukončení výběhem. Jo, když použijete stejný průměr toho válcového uložení, kde se vám stýká ten náboj s řídelem a závitový konec. Takže ono by platilo, že tady třeba mám M10 a to by znamenalo, že zde máte průměr 10. Obě dvě varianty jsou přípustné. Jediné, na co si dávejte vždycky pozor, že ten závit vám musí končit samozřejmě někde uvnitř toho náboje. Jo, musí vám tady zůstávat pro tu montáž ta vůle. Takže zde musí být vůle. Stejně tak tady musíte mít možnost stále dotahovat tu matici, takže i zde byste měli mít nějakou vůli. Jinak ten samotný spoj vznikne tak, že maticí dotáhnete podložku, ta se vám opře o náboj a náboj se vám tady opře o řídel. Následně zajistíte pomocí závlačky. Další varianta toho B-čkového spojení, tady jsem ukázal variantu s výběhem, samozřejmě to můžete libovolně kombinovat. Máte tady naznačenou takzvanou Nordlock nebo Heiko podložku. Vypadá takto, skládá se ze dvou částí, vidíte, že jsou tam takové zoubky, navíc je ještě zdrsněná, takže tím, jak ji utáhnete, tak vám zapadnou do sebe ty zoubky, které jsou zde naznačeny a zdrsnění se zatlačí do těch kontaktních ploch, které tady máte. Takže vám zase zabrání ta podložka tomu, aby se ten spoj povolil. V tom Ačkovém případě vám tomu zamezuje závlačka. Tak a jinak tady máte klasickou šestihrannou matici, zase toto je řídel. C-čkové spojení máte pojistnou desku, takže na Moodlu najdete v normách rozměry pojistné desky. Pořádně se podívejte do té tabulky, protože od určitého průměru je možné, že tam budete muset udělat kolík. Jo, ale je to až od určitého průměru. A jenom upozorňuji, ten kolík, pokud ho musíte použít, tak je mezi podložkou a řídelem.
Doufám, že jste si všimli ještě jedné věci. Nahoře byly používané klasické podložky, kupované, a zobrazují se v pohledu, ale pojistná deska se buď zobrazuje celá v řezu, anebo je tam částečný řez okolo té díry, kterou tady máte. Jo, máte přímo, ta pojistná deska se definuje podle tohoto průměru. Jo, musíte to z toho obrázku umět vyčíst. Přímo u té pojistné desky máte zadefinovaný i rozměr šroubu, který máte použít. Opět nezapomeňte, že zde se musí nacházet vůle. Jo, nemůže to být bez ní. Tady máte kótovanou hloubku díry, hloubku závitu na řídeli. Tak a asi poslední a pro vás často nejtěžší část je řídelová matice KM a řídelová podložka MB. V prezentaci máte ukázku, jak se zobrazuje, jak to má vypadat. Tady to máte naznačeno, já bych jenom upozornil, závit má jemnou rozteč, abyste mohli lehce doštelovávat. V řídeli musí být drážka. Když byste se podívali zhora, tak nejčastěji ta drážka má takovýto tvar na tom řídeli. Do té drážky zapadne jazyček z podložky, protože ta podložka uvnitř vypadá tímto způsobem a zvnějšku má takhle zobáčky po celém obvodu, takže vám zapadne tahle vnitřní část do řídele a následně do té matice ohnete jeden z těch zobáčků. Zobrazuje se to tak, že zahnete ten, co je proti té části, která zapadne do řídele. Takže tady dole vidíte, že máte šikmo naznačenou podložku. Nezapomenout, že v té matici, když byste se na tu matici dívali z této strany, tak byste viděli, že ta matice má zase po obvodu takhle 4 zářezy a do něj zahnete tu příslušnou podložku. Takže tady vidíte ten jeden zářez, tady vidíte vždycky tu podložku, tak jak se zobrazuje. Na druhé straně musíte zobrazit do drážky na řídeli a zobrazíte zahnutou. Máte tady dané šrafy, takže je přesně daný způsob zobrazení. Tolerujeme i variantu, že tady zobrazíte ten závit, tak jak by tam ve skutečnosti byl vidět, protože jste v drážce. Běžně se to volí tak, že volíte průměr zde totožný s tím závitem. Pokud to není možné, protože nenajdete takovouhle matici, tak volíte samozřejmě závit menší, ale musíte to trošku korigovat. Jo, tam je nebezpečí, že když byste se potom podívali, můžu to zobrazit třeba tady, tenhle uzel, že se zamyslete, že samozřejmě ten náboj má nějaké zkosení. Když já tady ukončím někde řídel, asi nemusíme dělat řezu, použiju tady třeba drážku za závitem, tím pádem tady bych mohl naznačit ten náboj. A následně, když tady budu mít zobrazený závit a řeknu, že zde, použijeme třeba červenou, umístím podložku, tak si můžete, a matici následně, tak si můžete všimnout, že mám problém, že mi zde nevzniká žádná kontaktní plocha. Dívejte se na rozměry, jo? Jaké mají rozměry ty podložky, ty matice v těch strojnických tabulkách. Takže tím, že tam není kontaktní plocha, tak vám nezbývá nic jiného, než tam vložit nejčastěji nějakou vyráběnou podložku. A nebo najdete i kupovanou.
takže to je v případě, kdy průměr zde máte jiný, než co použijete tady u toho závitu. Tak pak vám hrozí, že nevznikne tady kontaktní plocha mezi nábojem a podložkou a musíte použít vložení nějaké kupované nebo vyráběné podložky. Tak, takže to jsou ty 4 typy spojení, které se vám tam můžou vyskytovat. Ony platí pro ty další úlohy, takže i pro řetězové kolo, i klínovou nebo ozubenou řemenici, záleží jakou máte. A co se týká tady toho náboje, tak samozřejmě tam často jste trošku limitováni minimální délkou pera, na to si dávejte pozor. Takže já bych to tu možná napsal tak, že máte nějakou minimální délku pera versus šířka řemenice. Jo, takže vy potom třeba musíte dělat různé konstrukční úpravy. Jo, může se stát, že máte třeba řemenici, já to udělám zjednodušeně, jo, já ji nebudu nějak prokreslovat, že budu mít třeba pro 3 řemeny. Průměr je třeba poměrně velký, takže není problém, když tady někde máme třeba drážku pro pero. Tady by byl průměr D. Tady někde uděláme centrální osu. Tak samozřejmě si můžete říct, ať to nemám tolik materiálu, tolik masa, můžu se pokusit třeba tady udělat nějaké takovéhle vybrání, malé odlehčení a třeba provrtáme pár děr. Jo, takže by potom ta řemenice třeba mohla vypadat takto, jo, tímto způsobem. Jo, většinou tady máte zobrazené ještě osy. Jo, ale zase nemusíte tamto vybrání, tady tu díru dělat, můžete, záleží opravdu na vás. Pak ale může nastat třeba jiný problém, který vám často nastává u ozubených řemenic. Tady máte klínovou, protože vlastně zde máte klínovou drážku, která je po celém obvodu a mívá tady nějaký úhel okolo nějakých 38 stupňů, záleží podle toho, jaký máte rozměr. Ty rozměry těch drážek hledáte zase v normě, buď je máte ve strojnických tabulkách, nebo v těch normách, které najdete u té zadání úlohy příslušné. Tak, pokud byste měli klínovou, to máte tady, pokud byste měli ozubenou řemenici, tak ta většinou vypadá tímto způsobem, já to nemusím tak přehánět. Tady se značí osa. Ono, kdybyste se na ní dívali z boku, na tu řemenici, tak teď to možná nenakreslím úplně pěkně, ale oni jsou na ní takovéhle zářezy, drážky, do kterých následně zapadá vlastně ten samotný řemen. Z druhé strany on bývá volný nebo hladký a u toho řemenu se tam ještě samozřejmě kótuje takhle osa toho řemenu, což máte tady. Často ten řemen má příruby, které buď můžou být takto zahnuté, a
Záměrně jsem je tady naznačil, že ty příruby jsou z jiného materiálu. Proto často v tom označení se uvádí, že to je ozubená řemenice s přírubami. Jo, ty příruby jdou lehce sundat, většinou jsou jenom tady uložené nějakým přesahem na tomhle průměru, mají za úkol vést ten řemen. Když máte v páru dvě řemenice, přes které jde řemen, tak na jedné řemenici příruby máte, na jedné příruby nemáte. A vám se může stát, že velmi často ta šířka, která vlastně tady je funkční, tak třeba má mít, já nevím, přibližně třeba jenom 6 mm. Jo, a samozřejmě těsné pero vám vychází, že těsné pero má mít délku alespoň 20 mm u toho vašeho průměru. Takže vám potom nezbývá nic jiného, než že třeba tady na jednu stranu tu řemenici takhle roztáhnete. Jo, následně tady byste naznačili drážku pro pero. Následně já to můžu tady vyšrafovat. Jo, není to vůbec žádný problém. Ještě máte jinou variantu, nemusíte to mít takhle nesymetrické, někdo třeba bude vyžadovat, že jí chce mít tu řemenici symetrickou, není vůbec žádný problém, je to na vás, vy jste konstruktéři, vy si to navrhnete, jak vám to vyhovuje. Jo, takže opravdu jenom byste věděli, že je to vaše záležitost, vy jak to uděláte, tak to u vás bude vypadat. Tak a jinak mi asi k tomu samotnému spojení v tuto chvíli nic nenapadá. Pokud tam někde máte předepsané geometrické tolerance, tak je tam zapíšete, většinou je najdete přímo v té normě. No, tady, pokud se nepletu, tak se předepisuje kruhové házení vůči otvoru. Takže můžete doplnit. Pokud bych si na něco vzpomněl ještě k tomu, tak bych vám to tam určitě doplnil v tom dalším výkladu, který se bude týkat řetězového kola, ale v tuto chvíli mě tady asi nic nenapadá, pokud nenapadá něco vás, ale asi by to takhle mohlo být. Takže já vám děkuju za pozornost a budu se těšit u dalšího výkladu, který se bude týkat řetězového kola a přeji vám hodně štěstí při tvorbě toho vašeho spojení náboje s křídelem.